Dámy a pánové, naším prvním hostem je Filip Kaňkovský. Filip Kaňkovský, kdybyste náhodou někdo nevěděli, což bych se rozdivil, je mladý, nadějný, talentovaný český herec, který je velmi frekventovaný a kromě toho hraje v Národním divadle, a to docela dlouho. Kolik let už? Pátou sezónu začínám. Pátou sezónu. Teď jste dostal dokonce cenu ředitele, jsem koukal. Jo, no to jsem dostal, no. Za co se to dostává? No, že mi ještě nebylo 35. Za to? No, myslím si, že jo. Jo? No ne, tak vás to potěšilo, ne? Tak je to hezký, když vám ředitel dá cenu. Mě to potěšilo, určitě. No. Abych to tady nesvíral moc dlouho. Já jsem se chtěl zeptat, abyste si přinesl vlastní pití. No, já si pustím muziku, pak se napiju. Aha. Když, podívejte, tady máme tu cenu, aha, no, pro umělce do 35 ano. let. Je to tak, no. Jo, Green Smatrol, to je ta kapela, co vy taky organizujete, hrajete, že? Kapela, to mám 16 let. To máte 16 let? Tak tady máte z Brusu novou desku z roku 2009. Aha. Tak to děkuju pěkně. Tady je můj takový výrobek domácí. Vy jste teda činorodej, člověče. No. KGB se to jmenuje. No, to znamená Carrier Ginger Beast. Aha, a to vyrábíte nebo kupujete? To vyrábím, kupujete, to je taková prevence proti smrti, proti nastuzení a tak. Ta smrt mě zaujala, no. No, no. Protože to je svinstvo. Jo, to, to je to rozšíření, ale celkem. No, ale to vyrábíte? To vyrábím, no. Určitý poměr medu, čili. Takhle, máte na to nějaký certifikát, že to je nezávadný? To nemám, ale taky to nikde nedistribuju. Jako jo, takhle, úplně dáváte to, no, jenom lidem. Testuju to na, jo, na kterých se chcete zbavit, tak mu dáte a pak pozorujete. A z čeho to je? Zázvor, chili, med a vodka. Je to zdravý, no. Počkejte, a to vy jako doma si dáte hernec a teď začnete celý ten proces dělat? Hmm. Opravdu? Hmm. Tohle já jsem nikdy nepochopil. Tu trpělivost těch lidí. No, mě to taky štve, ale ono, kamarádi už to mají v oblibě, tak já to musím dělat, no. No, s tím, že je tam ta vodka, tak já to nemůžu teď ochutnávat, protože já budu ještě řídit, no. Ale rád si to vezmu domů, tak děkuju moc krát. Kdyby mě bylo nějak špatně nebo něco, tak já to uvedu v poslední vůli, po čem to bylo. Jasně. Ale prosím vás, tak vy s těma rolema si myslím, jste jeden z těch, co to trošku má podobný, že taky vám dávají rádi role takových nepříliš charakterních, že jo? No, nebo myslím, charakterní na opačným pólu, no. Na opačným pólu, takový negativní spíš, jo. A co se týče toho natáčení v tom divadle si myslím, ne, že je ta paleta pestřejší, zaplať pámu, že tam se můžu. Jo. Tak jako. No, ale tak některý herce to deprimuje někdy, oni chtějí hrát ty kladný postavy, máte taky trošku tenhle pohled? Tak sám víte, že to není zábavný. No, tak já vím, ne, tak já jsem nehrál kladnou žádný. Já vrchol mý kladnosti byl dement, takže jako. No, taky jsem měl tu čest. No. Taky, jo. No tak on to určuje design, že jo, a to jako člověk dostane prostě ten cejch. S tím jste asi si taky užil svoje, ne? Já to měl taky odmala. Já jako malej jsem byl vždycky vnímaný jako drzej a takovej nevychovaný. Já mohl dělat, co jsem chtěl, bylo to málo. Mm-hmm. Jak jste to měl vy? No, tak asi ta drzost třeba taky, ale stačí ta jinakost, tak dostanete kotel sadu, těch dětí, že jo, samozřejmě. A buď lehnete a jste v sanatoriu zbytek života, nebo vás to zpevní. Hmm? Tak já myslím, že vy jste ten zpevněnej, ne? Jo, tak nějak jsem se přes to dostal, no. No, ale ona ta, já jsem o tom čet odbornou studii o vás. Jo, to je. Co? Studie o mě odborná. No, odborná jsem to tak nazval. Jo. Psal bulvár nějaký hnoje a no, ty uměj, no. Ne, ale ne, že jsem se zaobíral tím, co oni teda o tom píšou, oni píšou, že máte jiný oči, než máme my oči, že máte něco, co mají spíš asijský národy. Mm. No, hlavně vtipný, že to nazvali nemocí Asiatů, takže to se jako dost. Nazvali to, jo? Dost jako miliard lidí dotkli, že mají nemoc všichni. Ne, ale tak je pravda, tak vypadáte atypicky v českém prostředí, což samozřejmě vyvolává vždycky pak řadu takových. Těch, ale všiml jsem si, že na dámy to působí pozitivně, protože těch knedlíků je hodně a najednou, že jo. Tak to máme taky společný, ne? To taky, no. To člověk někdy je i unavený od toho odhánění. No já jsem orvaný jak Angreš Svůr. Taky, jo. Ne, ale a vy máte nějaký předky takový?
Ne, to prostě nějaká anomálie, kterou mi nevysvětlili, já se potom moc nepídím, no, já mám jinou práci taky, trochu. No. No. Ale tak z hlediska pracovního je to zajímavý. Jo, asi. Teda takhle, pro herectví je to dokonce ideální, bych řekl. No, tak je to zapamatovatelný, tak jasně, no. Zapamatovatelný a u vás stačí mála řeknout zajímavý výraz. Teď já jenom nevím text, že jo. No a prosím vás, tak vy, když děláte tu kapelu, jste říkal 2-9, ale provozujete to pořád? 16 let máme. A pořád hrajete? Hrajeme. A vy hrajete a zpíváte tam? No, je to taková znouzecnost, že já i zpívám, no. Jo. Vy s tím jezdíte taky, nebo to máte jenom jako zábavu pro volný čas? Ty jo, to asi, i když já úplně nejsem nějak tak strašně... No, když herec řekne, že je nesebeprezentativní, tak to je asi nesmysl, ale jako asi by mi vadilo mít to jenom ve zkušebně, tu kapelu. Ne, myslím se... Jako... No ne, studiová jenom, jestli je, nebo... No, tak... Ne, jako jezdíme kluby, jo, festivaly a tak dále. Ale tady čtu jazz, čili to je jazzový. No, proto je tam i to root. To no. Taky máme společný tu drzost, že jsme jako drzí, že to je drzej jazz. Drzej jazz. A vy jste dostali nějakou cenu dokonce, ta kapela, že jo? No, za tuhle desku jsme dostali Anděla. Žánrovýho za ska a reggae. Ska a reggae? No tak vy jste takovýhle dobrý člověče. Nevadí vám to, že jste v tolika oborech dobrý? Mě to třeba vadí u vás. Jo. No vidíte, to je moc hezký, já jsem se radši díky, ne, to je, děkuju, to je no, pěkný. A ještě si je tohle dobrý, to hele. To je nejlepší z toho všeho. Tak budu mít hnusný večer, ne, no. Ne, to ne. To, že vždycky, když přijde někdo do toho tolik umí, tak pak tak sedím a říkám si jen, tak co se sebou, no tak už nic. Tak už ne, nebude to tak. Jak jste na tom ve sportu? No tak vidíte, tak zrovna to jsme se trefili, to jako nic moc nic asi. Nic moc, tak zaplať pámbu, no. Mm. Teď jste chodil s tou kolegyní jednou, tu znám, taková pohledná, ale to prej už není, jo. No to není, ta už má rodinu svojí. Jo. A jak to vypadá s váma teď? Já jsem teď spokojený, zamilovaný, takže dobrý. Jo, no. Zas něco novýho, jo. No tak to... No, návraty to nejsou. Nejsou, no. Mm-mm. Aha, jak dlouho to je? Je to čerstvý, já jsem... Čerstvý? No, já jsem ten vztah dostal k premiéře za toho plukovníka Ševce, to nějak dohodli. Jo, takže to je okouzlení. No, asi. Jo, byla na premiéře? Byla. Byla. Mm-hmm. Nemohla se pak dostat domů? No ne, v tom šoku z toho výkonu. Jo, z šoku z výkonu to bylo, ano. Tohle je krásný, se tohle herci povede. No, já jsem poslední dobou furt jenom překvapený. Ne, ale že dohrajete a teď vidíte, ona je zcepenělá v podstatě, že? Co si budem povídat? Já se pak zeptám, tohle fakt nevím. To jste na ní neviděl? Já jsem se jí moc nevěnoval. Jo, vy jste šel obloukem, jo? Mm. Vy jste se jí jako nevěnoval, aby musela přilíst trošku? Ne, to bych lhal, ale bylo to cíleně vyrobený, takže já jsem po té premiéře si tam domluvil pouštění, jako pro ostatní, aby byla party, a pouštěl jsem desky a tím jsem se vyhnul kontaktu se všemi recenzenty, hudebními a divadelními znalci všeho míra. Takže jsem se schoval za gramofony a tak ta party pro mě vyšuměla. No a kde byla ona? No tak šla domů potom, no. No tak jak jste se pak jako s ní... No naštěstí přišla druhý den zase. Jako zase na party? Pak už na party, no. No ale do toho divadla? Mm-hmm. Vy jste tam měli první reprízu? Měli druhou premiéru. Jo, takhle. Taková specialita. Ona věděla, čili ona si vás obkoukla po premiéře a tam už pak to bylo lepší. Jako. To už bylo hezčí, no. To jsme si dali nějaký pití a bylo to hezký. Jo. Tohle jste si dali? Já jsem to s sebou neměl, jenom jsme se spolehli na pivo. Tady je výhoda, že to můžete udělat na míru, že jo? Jako sílu, myslíte? Sílu, no, že se napije a je vaše, jako... No to mi pak dáte vědět, uvidíte. Jo, to je taky možný. Ne, ale tak já jsem se jenom chtěl ubezpečit, že to bylo zase na základě toho dojmu z toho herectví, že jo? No, tak... A zažil jste někdy, že byste měl třeba přítelkyně, když vás viděla na divadle, že by se s váma rozešla? Ne. Ne. Asi ne. To je hrozný pro herce. Když má nějaký vztah a ona ho pak poprvé uvidí na jevišti a už... Je ty zhrát, to bylo moc, já si jdu dát chlebíček. No, tak ne, to jsem moc šikovný, já moc... držím ti hodně palce. Já si jdu jenom pro kabát, jo? Kdybych byl tak hodný. No a tak v tom Národním divadle, jste tam spokojený, jste tam umělecky uspokojený? No, jsem, je to dřina, ale je tam skvělá parta lidí a baví mě to. A v kolika hrajete inscenacích?
Já to nevím, to jsem si měl připravit. Ne, nemusíte, ne, já myslel odhadem, no tak je to 5. Teď třeba v 5, 6 a budu mít teď 3 nebo ještě 2 premiéry do konce téhle sezóny. Tak... No tak to je hodně. Takže vy jste i pracovité, jo? No to úplně nejsem, ale zase jako mě nebaví nic nedělat, ono je to něco mezi tím. No tak ono 35 teďko vám bude. 3. Ne, teď mi ne. Si to v klidu spočítejte a dejte mi vědět, no. Jak jste se ptal, v čem nejsem dobrý, tak ta matika, to je hodně špatný. Jo. No. Teď mi bude 34 v květnu. A v matice jste hodně špatný? Tak já procent asi spočítám. To jsem chtěl právě vědět. Peníze a tohle dáte dohromady, ne? To nějak počít. Jako s pomocí boží, jo, ale vejš už. Když člověk chce, tak to no. Spočítá nakonec, že jo, zabere. No. Procent to taky, jo? Prosím? Procent to taky. Procenta nějak, to ještě zpytlíkuju, ale pak vejš už nejdu, no. Vlak vyjede, proti němu jede auto. No to ne. To, pozor, to nejsou. To nejsou počty, tyhle ty úsudkový příklady takzvaně. To jsou takový jenom prostředky na vymítání sebevědomí. Aby to z vás vyhnali co nejrychlejš v co nejútlejším věku. Ale já jsem často nepochopil ani to zadání vůbec. No. Jsem se ptal, kam jede ten vlak a ona říkala, to tě nemusí to tě zajímat. Oni se chtějí srazit víceméně. A já jsem říkal, já bych to rád věděl. No jasně. Pro ten výpočet. No. No. A ona říkala, jede z bodu A do bodu B. A se říkal... No mě by se zajímalo právě, odkud jede, jakou má barvu a to, než no, jako... A jako bod B je u Chocně, nebo kde to no. Je, jako... Abych no, to vám byl schopný odhadnout, za jak dlouho tam bude. A vždycky řekla, že to je ukázka toho, že jsem čistý blb. A celá třída byla pobavená a dělala, že oni jezdí z A do B, jako... No. A jak jste tam měl s chováním? Já vždycky... Mě volali i na vyšetřování věcí, u kterých jsem nebyl ani ve škole. My jsme měli strašnou věc ve škole, tomu se říkalo parlament, jakože se ta třída sešla a bonzovalo se na ty ostatní. A měli jsme černou a bílou krabičku a z té bílé se tahle nějaký pochvaly, to bylo většinou dost prázdný. A ta tmavá krabička, to bylo prostě moje... To byla moje doména, se tahalo moje jméno v nejrůznějších variantách nějakých průserů. No. No. Ale mě volali na rozbitý okno, já nebyl ten den ve škole, ale oni říkali, že je možný, že jsem ho rozbil zvenčí. No tak ale sledujeme detektivky, tak podle toho, kde je sklo, tak se no. To dá určit. Ne, ale tak ta typologie je silná, ono si to, takový ty lidi s normálníma obličejma si neuvědomujou, co my, co máme ty výrazný, jo. Prožijeme. No někdy to bylo nespravedlivý, někdy jo? No, někdy to bylo až krutý, ne? Hmm. Ale to nás ocelilo. Takže držte se a my vám držíme palce. Filip Kaňkovský. Děkuju.